ráno, je nějaký 8.50. Já jsem před asi 15 minutami vstal. A nechci kecat, ale za 10 minut mám srát s mamkou, už půjdeme do města. Ale já chci stihnout ještě z prchu umýt si hlavu. Třeba víte, co tam mám, to aktuálně připomíná spíš hovno než vlasy. A takže mám kecan, je 53. Takže já mám 7 minut na to se osprchovat, umýt si hlavu a ještě vyrazit z baráku. To bude ještě zajímavý. Jo, vítejte u tohoto vlogu. Dneska je čtvrtek a tento vlog bude zároveň spojený zítra s pátkem. A uvidíme, jak se sobotou, jestli to stihne. Protože jak šli tohle dva dny, nebude ani co točit, protože oba dva jsme doma. Jo, tak volno, není škola, takže dneska ani zítra se neuvidíme spíš. Takže jsme doma a myslím si, že ani jeden nebudeme točit natolik, aby z toho byl samotný vlog. Takže jsme si řekli, že čtvrtek pátek spojíme, uvidíme ještě jak sobotu, jestli spojíme nebo ne, protože si budeme dávat se dárky, budeme si dávat i s Anou teda nakonec, ale to už jsem si možná říkala. A je 10.53, to je první můj záběr v tomto vlogu, nevím, jestli už Ondra točil, ale myslím si, že ne. Ale nevadí. Dnešní večer a dnešního zbava mi zajímavá, protože jsem usla prostě brzo. A já tak normálně neusínám, takže nezvyk. A prostě to bylo takové jako... Nekomentuju. Teďka... Ani nevím, co budu dělat. Dnešní kalendář měl Ondra a zároveň zítra si otevřeme, asi jako oba dva otevřeme na videokalendář. No a my se asi uvidíme, nevím kdy. Tak zatím čus. OK, už se po nějakých hodinách ozývám, já jsem říkala, že tyto dva dny nebudou vůbec čas ani příležitost točit, ani chutit podle mě. Takže 8 hodin večer budeme ignorovat a začátek jsem točila někdy začátkem odpoledne, I guess. Budeme to ignorovat, jo? Třeba Ondra něco natočil. Anyways, protože jsou zítra Vánoce, tak to nějak vůbec nefílujem, nějak to nechápem. A to tričko musím dneska hodit do pračky, bo je od barvy. A nějak nepovídám, že jsou jako zítra Vánoce, nějak mi to nepřipadá vůbec. Anyways, třeba se ozvu později. Možná. Jsem dobrý. Já jsem si dal dárky. Postel. Já jsem teďka uvědomil, že mám papír uložený jako pod postelí. Takže musím dárky v posteli dát pryč. Okay, takže já už mám, řekněme, skoro všechny dárky zabalené. A teďka si tady dělám kmenovky. Původní plán byl teda, že na ty rovné dárky natřu všechno ten balící papír, ale přišli jsme s mamkou na to, že vlastně ta výplň toho balícího papíru je takový krásný hnědý papír. Takže to můžu natřít na bílo, až to bude mít na hned lepší efekt než natřít jako ten papír. A navíc to bude použít na všechny dárky, takže jsem happy jak tři gripy. A jdu teďka teda natírat, stříhat a já nevím co. Takže já se vám potom ozvu, že budu mít nějak jako ty základy. Tak zatím, čus. Ježíšek. Poslední je otevřený den. Ten den D. Nice. Je
pátek, 24. 12. kalendář, nevím kdo. Asi já, nevím. Tak a já teďka mám nějaké plány, nějaký program, jak mám dopoledne. A teďka jenom jiným cílem vyšet z doby. Přechodně si nějak nechytat asi, jo, asi budu hlavně řešit až večer. A hlavně se toho neposrat. Takže... Tak. Jako. OK, máme tady pátek a je 12.25. A já se snažím si udělat nějaký... Christmas look, or something like that. Tak se vám ozývám ještě dřív, než to poseru. Myslím, že obočí jako v pohodě, to dělám většinou tak stejné, ale stejně si ho chci nechat teďka zase nabarvit, teď mám tmavé, co nemusím barvit sama, už mám teď tmavší vlasy, že jo, I think you can see. Tak se vám ozývám dřív, než to poseru, že jo, protože... Stát se může cokoliv. Anyways, dneska jsem ještě otvírala kalendář, takže mohu natočit, čus. OK, so toto je můj Christmas look, I guess. Není to nic převratného, ani nic extra překrásného, ale nějak jsem tam patla, co jsem našla. Spíš z čeho jsem mohla pracovat. Protože jsem zjistila, že třeba nám červené stíny na oči. Mňam. Tyba, už jsem dlouho neměla kofolu. Co jsem to za hříšníka. OK, takže čau. Vás vše zajímá, co mi se Ježíšek. Takže... Já vám to ukážu. Tak, dostal jsem... vitaminovou bombu. A to marťánky tady. Jsou tam dvě balení, takže... jdu do popičo. Ne. No. Pak jsem dostal tady čaje, akorát se mi vysypaly na zem. Nevadí. Tak, poté nějaké trenky, klasika, hřeben, deodorant. Okay, už je docela pozdě večer, já jsem dneska, kdybych ho vůbec netočila, přemýšlím, že tady dám mobil do tohohle. Mám tady nějak na posteli rozstřízené jako dárky, co jsem dostala, myslím, že Ondra vám fakt ukazoval, co všechno dostala, takže vám to nějak drž hubu. Shrnu ve zkratce, dostala jsem, že nejvíc ultra mega foťák, takže můžete, když budou nějaké větší videa nebo tak něco, tak se těšit na kvalitu, bráško. Dostala jsem, že repláky byl co jsem to vybyla? Reprák jebl. Dostala jsem nějaké oleje a také ty věci na skincare, takže možná během, no vlastně během příště týdne budu vlogu už ne. Dostala jsem tady nějaké prostě věci, voňavku, nějaké to oblečení tady, mikiny, tyčka, pyžama, vole, různě. Jo, taky jsem dostala to, co mám právě na hlavě, že jo, to bych zapomněla. Dostala jsem amazing hřebínek na hodinky. Anyways. Jo. Už je ten den jako v pohodě, I guess. Zítra se vidíme s Ondrou a s Aničkou, takže se budeme dávat dárky, tam mám na zemi, ne na zemi, úplně v police. Všechny ty dárky, protože jsme ve videoklipu byli tady pro Anču, my dva spolu, že jo, v videoklipu. Tam bál vlastně Ondra jeden dárek. No, my jsme točili teda všechny, ale ne všechny se tam vešly. Takže tak. A dáme to jakoby do jedné tašky, I guess. To nějak navazuje. Nevadí. Uvidíme se, I guess. Pak možná vám ještě dneska něco natočím, takže zatím čus. A musím ještě dobalit dárky.
baterie. No. Teď musím brát si dovolené dárky. Dát si sprchu. Dostat se ven. By mohlo nějak jít. Kávu na to. A ještě musím na to všetko ven dostat. Je 25. Já teď čekám na Ondru, až sem dorazí, aby jsme si dali nejvíc Stark. Anyways, s Aničkou si na Stark dávat nebudeme. Nevyšlo to časově, neptejte se proč, prostě osobní záležitosti. Prostě to nevyšlo, takže se dáme dneska s Ondrou. A natočíme to na foťák, bo na mobil. Myslím si, že ani já nemáme to místa, bylo by to také mech. To bude hrozně dlouhý záběr, kinda. Takže to budeme zase na fotě, který jsem si vzal ten malej. A tady má, to vidíš. Já jsem říct, tady ho máme, ale tam nejde vidět. Ha, počkáme si, až vyleze. Viděli jste to? Viděli jste to zase? Ono to svítí. Vidíte tam něco? Pane bože, já to viděl. Ale ne, jde to pro nás. Jde si to pro nás. Pupak. Já si se zalezem dovnitř, ne? Kámen, nůžky, papír, teď. Jsem vyhrála, takže dávám. Takže dáváš. Už. Jsem nechtěla první. Musíš se pohnout tam dolů. Tady je to také debilní, no. Tak to máš dárek. Ne, děkuji, nebo to. Myslíš, to si ještě tak něco jakože, jako tak jako třeba, jako ať jsem vidět třeba nějaký jako, jako ten dárek je líbý, že? Není to tento rok tak bohatý jako ten minulý. Ještě máš jednou úplně. Ale já to mám rozdělené ještě na narozeniny, víš tvoje. Tak asi taky, ale to bylo obě na narozeniny, víš? Protože já jsem měla víc nápadů, tak jsem si řekla, pak to nechám na narozeniny. Co to vypadá? Posvítíme si na Ondru takhle, protože se nám nechce stávat ani jednou. Tou baterie, ti jen takovou baterie, vole. Je to divný? No. On tvoje narosky v hlubě, ne? Ty vole, jak? Se bojím, co dostanu na narosky pak tím pádem. Neboj se. Jo, tma. Staneš zas. Opatrně. Jo, tady je někde totiž lísteček. Musíš si naplnit ten karton. Odděj pro mě ten papír opatrně. A pak sem dáš tady tenhle karton. Tady je někde napsané opatrně na tom kartonu pak. I guess, ale nebudu ti to kazit. Ano, je to tady. Opatrně. Ale tak, a kdyby tě to rozbaluješ, ne? Já posílám, aby se to nezasínalo. No, nevěřím. Nevadí. Ale ukaž nám to. Vyhrál si pen! Opatrně to sundej, jo? Já jsem to schválně přilepovala, myslím jenom po těch krajích, takže opatrně. Jde jen si po. Bacha. Tak, my jsme se pohli. Výborně. My jsme se pohli. Ale tady pojď to otvírat. Před nás. Musím podchytit, aby to nespadlo. Tak, dobré. Nespadlo to. Já děkuji. Nevíš, co to je? To otevři. Já skvělím čarový koc. Je tohle. Ty
To bylo schválně. Jsem čekala, jestli na to narazíš, nebo nevíš to. Tyhle. Je to to, co si myslíš. Můžeme mečovat. Mečovat. Oh, nemám zač. Děkuji. Byl moment takový jakoby kýmničky. Mhm. Tady máme. To, co jsi chtěl. Máš tam i samolepku, I guess. Na té knižce. By měla být jakože položena z vrchu. Jo, panička, jo? Musím říct nechat. Nechci, já mám doma ještě další. Už jsem se s ní přilepila do zvrch autobusu. Já jsem se tam objednávala. Já objednávala svůj dárek. To máš to? Tak můžu otevřít do videa. Ne, doma. To můžu teďka mám u sebe. Tak jdeme otevřít dárek od Aničky. To bude taky ten deodorant. A jo, už vidím ten tvar v tom. Už je jaký. Řekla mi, že to je nějaký hodně můj favorite. Ukazoval jsi straight? No já bych doufal, že to bude straight. A nebo ti koupila ten? To si taky myslím, že to odor. Ano. Ne, odor, ano. Kde to vyválela? To na půdě mělo, ne? Yeah. Amazing. Ona to viděla, ne? Že ho máš? Nic tam není. Kjušer. Já takhle na dálku, oni se děkují. Víš, tu už mám aspoň konečně. Já jsem ho cítila už u tebe, však jsem u tebe byla. Já jsem ho cítila u tebe. Děkuji, Aničko. Já vám tady ukážu zatím obsah dárku. Tady jsem ještě neměla. Takže ty si pojď se sem hezky. Šup na místo. Nelo, domluvíme se na postupu. Takže otevírej, děvče. Tak vezmeme to postupně. Postupně, co vidíš jako první? Svíčka. YouTube svíčka, schoufanou svíčka. Ano. A že hezky voní. Však sama si s kým čuchala, ale jsem ti kecal, že to budu pro mamku, a jsem to bral rovnou do tebe. Jde mi. Dále zde máme tento ultimátní žum. Fresh roustač. Ale jo, myslím mě. Že? Mám dobře vybírat? Nic. Já vím. Rozbiju. To se nemáš jak rozbít. To se nechne potom. Jako víme, co to je, ale nechci na potom. Ulala. Ponožky od Tertules. Can I open them? Je to tvoje, uděláš si tím, co chceš. Nevím, jestli jenom já takový debil. No. Ale já takhle ty věci nikdy nestříhám, já to rovnou trhám. Já to radši stříhám. Já ne. Ano, je každá jiná. Srdíčko, a pojď, stále nějaké ponožky doma, ale tyhle jsou moje první. Že? Ty si vezmu ten první den do školy. Ano, takže tady první, co chceme ukázat, tak je... To bude divný, když si vezmu ty ponožky do školy. Moje jmenovka, Dík. Jak pěkně jsem to napsal ještě. Jsi se inspiroval. No, ano, jakoby původní plán byl jako inspirace, ale nakonec se to dopadlo úplně jinak. Původně to mělo být, že budu na ten papír přímo. Ty jsi chtěl dělat to, co dělám na pila. Ano. Ten černý papír. Ale pak mi mamka řekla, že když použiju ten to, co drželo jakoby ten balící papír uprostřed toho hnědé a nabarvím to, to je to opravdu líp. Chceš nožík půjčit? Tak to ještě nerozbiješ. První bouk. Tak jsem utrhla papír, no. No, jak se utrhá balící papír, tak je to v kterém. Ty je jedno, nebo... Točí to. Portrét. Není jste úplně portrét, ale... Co tam máme? Je to asi kniha. Vypadá to jako kniha. Tak je velká. No, nepřečte. Moc? After Polybag. After Polybag, ano. Já jsem nevěděl, že je tak velká. Ale děkuji ti. Kolik to má stranu? No, já se podívám. Nevím, jestli to věděl. Ne. Kolik to má stát? Jenom ti spolu. Tak asi já, že?
Já se číslo. 534. Ty vole. Já jsem chtěla ještě dvojku. No však to jsem právě že jsi říkal, no. S takovou to tak možná vypadá, že možná nic na rozky dvojku nedostáš. No já tam přečtu. A my se uvidíme teda, až budeme dávat dárečky paní Megmachle Anče. Paní Megmachle Anče? Přesně tak. A tak, takže zatím, majte. Čus. Ok, my jsme říkali, že se vám ozveme a ukončíme to s Mrs. Aničkou. Ale jelikož nevíme, kdy se s ní uvidíme, jak se máme tento vlog do konce tohoto týdne ještě vyšel, tak se s vámi loučíme teďka, takže nezapomeňte dát like, odběr, komentář, sdílet toto video, můžete něco napsat hezko do komentářů, zvoneček a jo? Tak můžete jít na náš Instagram či Discord server, na oboje klidně. Přesně. Mějte se, pan Farve. Čus, a mě vlastně připomíná, že bych měl si dohrát záběr na disk. Taky. Tak jo, čus. Čus, trojbus.